Ty kurvy český, to se nedovede chovat. No dobrý večer, no. Dobrý, ještě, že to umí pozdravit aspoň. Ale že to umí ještě pozdravit. Kurva, vy nemáte morálku žádnou, zásady. Vy nemáte nic, vy se nedovedete chovat. Vy jebete jak psi. Tady s každým. Ne, ale to je pravda. To dej kurva štampru a budeš ho mrdat celou noc. Mně se na to nedá. Drž tlamu a nic se ti nestane. Drž rypák, nebo budeš vidět, co se bude dít. No ne, je to tak. Máš fotky z A drží rypáky, ty český kurvy. Já se za ně stydím, za český babi. To jsou největší kurvy. Kurvy, vykurvený. Já bych je kopal do té držky. Nachcal bych na ně, posral bych je. A pochcal. No ne, to jsou největší kurvy. Tak on je oboj. Ne, to žiju po svíne, na večeřu a mážu, jak psa. To drbe jak psi. Daný babi, slušný babi. Vytahovali policajti z mojí postele. Můj chlap, já jsem byla vdaná, můj chlap si ty kurvy vdaný vodil dom. A víš, jak ta baba slušná šla s manželem a já jí klepu na záda chlapovi. A co to máte za babu? Ty tam drbala s mojím chlapem, v noci ju vytahovali policajti. Říkám, tak krásný chlapa s takovou děvkou se tady sviníš. Myslíš, že je tady skrývá kamera? Hlavně tady má syna. Že tady má syna. Že tady má syna. Syna tady má. Do těch rypáků, kurva, já bych je mlátila jak psejky. Babu musíš mlátit jak žito a jenom se ona vyprodaně si neví taky dát pořádnou dávku z nohu, však ona se pamatuje. Víš, co ty daný babi dělají? Dopoledne jdou na nás. Mají doma chlapa, ten je hodnej, ona mu chodí šukat dopoledne. Ráno v 10 hodin už drbe ta kurva